Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 159. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jdeme hrát. Tak kde pak dneska budem? U stodoly. Stodola sem, stodola tam. Tady to je přednost v jízdě, jo? Hasiči. Tady je konec, tady všechno končí. Je zastávka a Praha. Co tam máj? To je kostel. Co to je? Kostel je tamhle, ale tohle to... Jaký vodojem? To je vodojem, no. Tady už jsme byli. Horní Kruty, jo? Já si pamatuju ten vod... Ne, ten byl na kraji obce. To jsme jinde. Tady Kozel, to bude možná na ne, západ od nebude. Prahy. Ne, nebude. Hospoda pod Kaštany. Kozel mají všude. Tyjo, to je ale bizarní stavba. To jo, no, jedeme tam. To není tak špatný. Horní Kouty, nebo jak se to jmenovalo? Cože oni tam měli v tom obecní jako úřad? No, v té sámošce? Na sámošku už nebylo. To byl, že jo, velký úpadek na přelomu tisíciletí. Mm. Kdy se vlastně vesnice umřely, tam se nedalo ani nakoupit. Tak. Kouřim. Kouřim, 9 km od Kouřimy. To jsem to moc netrefil. 334. Skvrňov? Skvrňov. Ale to máme Skvrňany v Plzni. No. Kouřim tady, 9 kilometrů. Po 334. 334. Horní Kruty. Horní Kruty. Tak, a my jsme projeli kostel vodojem, věšový vodojem, a jsme teď tady. Slepak ho ještě používají. Použil? Je tady ten křížek, kapličku? Rohový dům je tady, to je podstatnější. Mřen. Přijde ta kaplička až tady za rohem. Mm. Kruty. 516 obyvatel. Jedeme dál. Mateřská škola Filipínek. Filipínek? Jo. Jsme na hlavní a tam vidím cedule. Vypadá, no. Kam zmizela? Tam jsou. No ne, jo, takhle. Jo, no. Kostelec Brandýs nad Labem. Aha. Sluhy 1 kilometr. My nevíme, kde jsme. Se podíváme. Veleň. U Veleně jsme někde. Brandýs nad Labem. Tam se narodila moje máma. Brandýs nad Labem, stará Boleslav. Tak, do toho je to 9. A my jsme na 244. Nebo k ní to vede. Tak. Hele, sluhy jsou 1 kilometr. Výborně. Veleň jsou 3. Že bychom byli v Mratíně? Vypadá to tak. Uvidíme, jestli... Mají tam Filipka? Filipka? A my jsme asi teda... Tam je ta zmrzlina, hele. Jsme jeli kolem zmrzliny. Jo. No ty druhý křižovatky. Tady je to náměstíčko s rybníčkem. Teda rybníčkem požární nádrží. Mm. Tak máme to překonutý správně. Mm. Mratín. Jsme v Mratíně. Mratín. Mm. 14 obyvatel. Vypadal mnohem větší teda, vizuálně. No, protože jsou tam všichni rozložený v satelitu. Tam to psali, že v roce 2006 tam bylo 600 obyvatel. Mm-hmm. Hm. Co to pro boha je? To asi obecní úřad. Jo. Co to tam? Pečet, to bylo kateřník. Jo, kateřnice, něco takovýho. Tak to je polsky? Ne, to je německý, nebo takový jako staročeština. Kateřinice. To budeme někde na hranicích. Vypadá to tak. Tohle je moderní kostel. To je kostel. Kostel nebo chalupa? Těžko říct. Tak jako historický kostel jsou asi velký stodol, že jo? Škola. Pěkná 90-ková přístavba tam byla. Kateřinice. Co jsi říkal o té přístavbě? Je tu chodník, to ještě nekončí. To auto tady pro takový smykem projelo podle náklonu kamery. To ono, ona je celá nějaká ale to je struna. Hejblavá. Hm. Zastávečka.
To je taky taková vysutá zastávka nad vodou. To už by dneska normy nedovolily. To nevím, co by tam s tím udělali. Hodně betonu. To je pravda. Beton vyřeší. Ratibor. To nám nepomohlo. Podo, něco. Těžko říct. Je to dlouhý, jak týden před vejplatou. No, to jo. Zase nic. Zubr. Zubr. Tradiční české pivo, nevím. 437, hele, to budeme někde u Slezska. Hele, centrum. Popelnice. Popelnicoviště. Jo. To je deja vu, zase je tady stodola zaplagátovaná. To je to samé. Jablunka. Jablunka. To vím, kde je. No to víš, kde je Jablunkov. Ne, Jablunka vím, kde je. No to je Jablunkov. Ne, Jablunka. Aha. Ratibor. My jsme v Kateřinicích. Kateřinice. No vidíš to. Já totiž Jablunky znám jednu slečnu. Ze Samitu. Pozor. Slečna ze Samitu. No jistě. Tak se pokusíme dojet sem, no. Pokud jdeme tím směrem. Co to tady je za značku? Kateřinice. Chvíli. Vyjíždíme. Tak budeme možná na druhé straně. Tady se vyznat. To už je Ratibor, to ne. Hošťálková. Ještě jedeme. Jo, pardon. Kateřinice jsou takhle. A to bychom měli jít dolů. Na něco narazíme. Na něco narazíme. Co pak tady máme při cestě? Hřiště. To je hřiště, hele. Hřiště. A tady je ta přechod k tomu. Tak. Novida, Kateřinice. 1000 obyvatel. Vesnice roku. No. Wow. To ten hnusný úřad možná. Třeba mají velký kulturní život. Tam je hlavní. Ta značka mě trošku zmátla na chvilku. Hele, Jihomoravský kraj. Smíšené zboží. Kde se vidí, jo, Jihomoravský kraj, no jo. Kaple. Bude někde na sever od Brna. Není to tady typický. Hodně no. Dobrý ale pokusel, dobrý, no. Dobrý. Je to trochu kýč, ale furt lepší než bungalov. Níhov. Níhov. Níhau. Řekni to to pětkrát zase. To je japonský, níhau. Jo, určitě. Níhov. Tady točí založili Japonci, kteří utíkali před šogunskýma válkama. Přesně tak. V první tisíciletí. Níhov. Ta silnice nevyvolává mnoho nadšení. To hází. Trošku se to hlavně skládá divně, ten svět. To je Fata Morgana. Co to tady má? Co to tady za značkoviště? To je totiž cyklostezka. Ne, těžko říct. Co je to tady? To je cedulička. Veřejné zpomalení. Já bych jela po tým rozstříst. Tady značky? Nebo tam jak jde to auto? Ne, to je nějaká to pěší. Ten kámen, viděl jsi to. Hen, hen. Tam bys tu teda chovají včely. Tak já nevím, co to je za úplně prostě tupou českou zkratku. Pěstovat třeba slepice. To je, nevím, neúcta prostě k přírodě. Pěstují se kytky, pane bože. To říkám blbě jenom já. Lubné. Ne, neříkáš, to říká extrémně hodně lidí. Já jsem vycepovaná ještě ze základky. Jsem měla takovou starou paní učitelku, tradiční. Ta nám dávala hroznýho čouda za to. A já jsem měla ráda, jo. Ona byla taková drsňačka. No, tady je to divoký. Ze strany. Zase Jihomoravský. Záviš. Záviš, Březí, Níhov, no. Lubna, tam je to úřad.
My jsme v Lubný. Jo, jo. Taká bouda zase. Lubná. To jo, no. To zase vyhráli. No, silnici už víme, viď? Je to tu takový... Nevíme vlastně, 389. Možná. V lesích schovaný. Ne. To monitorujou. Tak a z podobného prodeje. Tak jdeme dál, no. Toto vždycky zkazí jedno kolo. Hadi na silnici budou. Teda ta silnice se pořád zlepšuje. To ano. A vyjeli jsme do lesa. Padají tady stromy, koukám. To teď padají ale po celé republice. Zejména tam, kam jdeme na výlet. Přesně. Zase jsme šli na výlet a byla tam kalamita. Tak jsme měli stažené půlky celou dobu, co jsme putovali lesem. To je samozřejmě, to bylo označený až přímo před vstupem do lesa a to jenom taky nehele. Wow, pěkný. Není to ty významný, ty jsou totiž... Proč je beton, je celý betonový? To je hustý, no. Tady totiž vede trať. Ne, ta je pro dolů. Máš pravdu. Počkej, vyjeď trošku nahoru. Ne, to byl Nýrov. To by tady ještě vidět nebylo. No nic. Nic. Na to, že je betonový, tak měl aspoň tvar. Nějakého civilizovaného mostu. Ale budou padat kameny na nás. Výborně, fakt je to čím dál lepší. Jo. O, je to tady pěkný, tady bych šel pěšky. Ta silnice se opravdu pořád zlepšuje. No určitě někam dojede, třeba na pole. Nebo do chaty. A je to tu pěkný. Jo, jo. Takový zatáčkový. Světlo slunce. Jdeme do kopce, jo? To není moc pozitivní. To ne. Už zase jdeme z kopce. Je to tu dost kopcovitý. Tam je nějaká civilizace před náma. Oh. Pěkná. Teda takhle hezky. To je pěkný místo. Pěkný. Má dokonce i bosáž. Pěkná. A jdeme dolů. Možná zpomalím. To je velké město, čeče. Tady to mi to nějak sedí. To je Lukášův chvat, bychom potřebovali. Utíkají oči. Nejde to. Vidím. Připomíná mi to cestu do Jablečna. To ano. A jsme v... Říkonín. Říkonín, vážně. Říkonín. Jo, jsem spadl někam. Ještě chvilku a podívám se, jestli tam není silnice 389. Hele, tady je nějaká druhá. Tady výjezd vozidel stavby. Říkonín skončil. To je fakt Říkonín. Jsme se určitě vydali někde špatnou. Hele, trať velká. Je opravená hlavně. Tak, kde pak jsou tu trati? Jsou tu jenom dvě. 383 a... 186. Říkonín. Mnichov. Lubné. To už jsme asi mimo. Úpecen. Tak, kde pak to máte další trati? Tady je Tišnova. Musíme to tady vzít. Porač. Věžná Ružná, Podolí Štěpánovice, Unín, Drásov, Čebín, no sakra. Letkovice, Mokrá, už je Brno. Ty jo, Útěchov, no tady žádná jiná trať není. Ještě je tady, hele. Ale nebude veliká. Tady potom ještě odbočka, tady taky odbočka. To ne, tam byl velký les. A skály. Já se nekoukám na čísla silnic. Jsem zapomněl, jaký to jsou.
No nic, no, jedeme dál. Už se to zlepšuje, silnice. To jsem asi neměl říkat. Velká Bíteš? Oh. To je u dálnice. Hele, Níhov. Lubné. Říkonín. Kde ho vidíš tady? No, tady vidíš. Tady jsme byli a tady jsme u nádraží. Jsme u nádraží. Takhle v poli. To je zastávka autobusu. Je tady takhle. Asi to upravujou, bohužel. Tak, to bylo náročné kolo. Hele, mají ten vychapadlo. No jo. 239 obyvatel. Pěkný, pěkný. Na druhou stranu asi, co? Asi jsme tady vklíněný. Kemp. Ale co to tenhle je na té bůdě? Katovice. Tyjo, Katovice jsou známý. No, ty jsou v Polsku. Aha. Kam to jedeš? To asi ne. Je tady takový jako v koutech. Asfalt. Pěkný kameny. Hele. Strakonice, jsme 6 km od Strakonic. No, vyra. Jsme u nás doma. Téměř. Horažďovice, Strakonice a Katovice. Katovice, už jsem viděl tady. No, tak teď tam ještě něco tam bylo. A dojedeme na a tam bylo hřiště, hele, u hřiště jsme byli taky se podívat. Jo, tady, pod skalí. No, tak tady jsme. Tak dojedeme, jo, se tady. Si myslím. Ulice. Dokonce pod skalí ulice. 46, to je ono. Katovice. A dobrý, no, 16 minut, ale měli jsme zaděláno na lepší, no. Jo, jo. Jedno takový Brno, co dokážu udělat. Jo, Brno. Když to byla velká Bítěš, jo. Tak se mějte hezky. Naschle.